Výborně. Cikula, tak ty krásně lezeš. No, tak ty krásně lezeš. Pojď, polez. Ne, polez. Polez. No, polez. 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 No jo? Čekej, máma ti ještě uteč. Tady pojď. Pozor, ať neudělej bum. Pojď tady za mnou, pojď. Pojď za mnou, pojď. Pojď za mnou. Tady. Pojď ke mně. No, pojď ke mně.